oddělení mikrofotoniky se věnujeme metodám, které využívají speciálně upravených laserových svazků, které nám umožňují získávat informaci o tom, co se děje v mikrosvětě. My ty laserové svazky upravujeme v čase, tvarujeme je v prostoru a jsme schopni je například poslat přes malá optická vlákna, která jsou tlustá jako váš vlas, a získávat informace z objektů, které jsou za tím vláknem. Může to být třeba tato místnost, nebo to můžou být buňky uvnitř mozku živé myšky, kde jsme schopni vidět jednotlivé neurony, jednotlivé krevní buňky. A dokonce v budoucnu snad budeme schopni i říct, které neurony jsou aktivní, čili vidět, co si myška myslí. Prozatím neexistuje jiná metoda, která by tohleto umožňovala. Pomocí laserového svazku ovlivňujeme dění v mikrosvětě, působíme na malé objekty silou, jsme schopni je uvěznit do světelné pasti, jsme schopni světlem ty objekty třídit, uspořádávat. Jsme schopni získat informace o tom, jak kmitají molekuly, například v bakterii nebo v nějaké buňce. A jsme schopni během 5 minut zjistit, jestli třeba ta buňka je napadená virem. Poslední experimenty jsou zaměřeny na levitaci nanočástic ve váku. A věříme, že tenhle ten směr vede k takzvaným kvantovým technologiím, protože můžeme pozorovat zajímavé efekty, které zatím v klasickém světě nejsou vidět. Kromě těchto, řekněme, laboratorních aktivit se věnujeme i spolupráci s průmyslovými partnery. V budoucnu bychom rádi všechny ty věci, které děláme v laboratoři, přenesli do nějaké užitečné formy, ať už do podoby těch čipů komerčně nabízených, nebo přístrojů, například těch vláknových endoskopů, nebo ramanovských mikrospektrometrů, které dokážou v reálném čase analyzovat různé patogeny, kterými lidi onemocnili a podobně.